máme tu part 1 informace na to nejvíc to bohatýho týpečka ve městě Brookhaven. Mělo by to být story, ale tady to nebude. Mrkneme se, co se mi stalo. To je fakt hezký den. Chodím do té školy, ale no, furt to není ono. Nejsem ten No, ale počkej, já si to pamatuju. Nepamatuju, jak to mám dělat. Tady terka, ježíš. Já mám nervgan a tady je nějaký Dan.cz. A proč je tady nějaký porty, ježíš, pomoc. Porty? To je youtuber. Já chci být youtuber. Jsem nejlepší youtuber. Jdu natáčet. Čaute lidi, jo. Já si to jenom představuju, ale nevá. Budu si to představovat a potom, až budu youtuber, tak budu nejlepší, počkej. Já tady musím jít. Ježiš, já jsem si zase odstranil tu skřínku. Já tady jsem každý den, ale musím do ředitele, on tady má takový many. Vemu si tak 500 robuxů. To se vyplatí. Hele, vždycky spím tady. Já vám to jdu ukázat. Tak, tady vždycky já spím. Okay? Tady. Vlez jsem dolů. A musí se mi to povíct, víte, jak to mě chodí nejhůř. Tak já jdu spát, lidi. Uvidíme se zase ráno. Mezitím, co jsem spal. Dětičky. Tady já nebydlím. Sakra, tady je školník do prd. A to se mi stává skoro furt. A nesnáším tohle. Počkej, já se radši lehnu. Takhle za tuhle. Sakra, on už je tady. Ale dětičky, já vás slyším. On mě fakt slyší. Počkej, já jsem si ale dětičky. Vylezte ven. Počkej, já mám ten spacák ještě. To pamatuju. Mám tu. Jak měl minulý ten pán hodnej. Že nemám kde spát. A že mě nechce domů, ale že mi dá radši spacák, aby jsem se někde ubydlel. Tak já jsem bydlel. Na probugy. Ale dětičky, teď jsem vás slyšel. A tak to jsme teda... O ne. Helpněte mě někdo, počkej. Vy jste viděli, jak jsem padal ze serveru. Ale budu dělat takový, že mě školník vyhodil. Sakra, on mě vyhodil z té školy. Ale mám 500 robuxů, takže počkej, já si to musím pozbírat. Tak já si jdu koupit oblečení, potom nějaký batoh, přijdu tam, možná tam přijdu, hele, tak já si jdu vzít nějaké oblečení. Toto je mega levný, ale mega hezký. Toto se mi mega líbí. Už jako jsem happy. A happy load, face the field, tady máte 20 robuxů. Pardon. 480 robuxů furt máme, kámo. Kolik budou stát ty vlasy? 20 taky.
To triko stálo 10 a ty kalhoty taky jako cením. Levný to mají. Jako cením fakt. Mega dobrý obchod. Tak dobré, já bych si chtěl udělat ještě lepší vlásky. Si můžu poprosit. Tak, já si jdu tady udělat ty vlásky, pane. Jo, ty jsou hezký, ty jsou hezký. Děkuji na skle. Tak se dá podělat. 450 a mohl jsem mít 440. Napište mi do komentáře, jestli umím počítat. Však 30 robuxů. Ne, to stojí 5 robuxů, sakra, no, tak se neudavte, no. Z toho vemte. Máme 400. Dobrý, už by jsem tady měl být. Vezlo. Tak. Jsem tady? No, počkej. Tak. Proč? Ano. No, tak. No, počkejte, já jsem ještě neobjednal koncert. Chtěla bych sem jet sem na tu korunku. No, jako jo. Tak, už by to, jo, už mám. Já to ještě jde. Jo, počkej, vy máte porouchaný. Chápu. Oh shit. Sorry. Slyšel jsem, že do Brawl Stars přidají boxíky. Samozřejmě tu máme klasický. Otvírá. V prvé řadě tady máme samozřejmě hnedka 2 star dropy, když vyhrajeme 2 nějaký zápasy. Potom když splníme questíky, tak tady z bonusu získáme nějaký random další star. Jdeme tam. Takže Teda nejdem. výrazně kompletnu rankery. 425 korun. Počkej, to by mě stál house, ne? Počkej, mě jeden house bude stát jenom 400 robuxů, jenom, a máme tam nakoupeno. Potřebuju určitě kredity, to jasný. Beru. Mám připnutou Bibi, jdeme. No, je to nic moc, ale... Dejte like a odběr. Jo, zatím vypadáme takto a já se jdu tady slotnout mýho novýho kamaráda do sbírky. Takže jo, Filda. Tak už se slotnu a u dalšího videa zase čus. Ne, proč brečím. Sakra. Čus.